Autobusovou zastávku Kia nalezneme v centru stejnojmenné čtvrti u stejnojmenné vlakové zastávky. Přesněji se místo označuje jako Staré Kia a jedinou viditelnou zajímavostí je starý kostel. Může se tak zdát, že bude zastávka hojně využívaná, ale ve skutečnosti tu nastupuje a vystupuje podobný počet lidí jako v okolních zastávkách jako Jiráskova čtvrť a není důvod, aby ta zastávka nebyla na znamení. Skládá se ze dvou jednoduchých protilehlých nástupišť víceméně v zelení v ulici Broumarská. Spojuje je přechod na jejich západním konci, který je vyvýšený a tak zdržuje autobusy. Za přechodem je zajímavá křižovatka se zahnutou ulicí do údolí nebo normální ulicí k velkému kyjskému rybníku. Zmíněná vlaková zastávka je dál u mostu nebo se může využít přístupová cesta kolem kostela. Zastávku využívají linky 181 a 223 na Černý most nebo Hostivař, linka 110 na Jahodnici nebo Lehovec a Letňany a navíc školní linka 559 v části trasy 110. Díky malé zástavbě okolí, kostelu a zeleni působí zastávka krásně, ale oproti prvním očekávání je málo využívaná, 57%.